Počkej. No, tak můžeš. Dobrý den. Počkej znova. Dobrý den, kurevský. Já jsem Kateřina. Vítám vás u uvádění tohoto videa. Mějte se hezky a pijte mlíko. Počkej, já bych to mohl použít jako intro. Frank Kastla. To je kdo? Kurva, zdravím. Kurva, zdravím, to jsem nečekal. Já jsem to taky nečekal, já jsem vás neviděl, pardon. Kurva, co to? Kamo. Co jsi řekl? Že je zavřeno? To je debil ten kluk. Takhle mi začápla do tý držky, ty kundo, jedna úplně. Ach jo, to je kokotek. Děvka, pičo! Ti? Mě netrefí, potře- no. No, to se ti stává často jako. Aká, počkej, kdo je to tam? Kdo je to tam? Byla kouřit asi dětky. Sex. A tak je to tak vždycky vyjde na misklik. To máš dobrá, třeba někdy misklik na místo baby, jako baby. Tak napíšu babi, chápeš? Jako s někým, no, i jako babičkou, vole. A tak to je dobrý, vole, tak řekneš už, že už je to stará píča, že ji počítáš do rodiny, vole. No to není úplně dobré. To je v klidu, vole. Je blbě. Jasný, no on právě právník mluvil s těm, s... Dobré, otvor mi ústa poriadne a jazyk vonku. Jazyk. Kurva. Jdeme do piče. Jdem kurva fix. A přijde na ty nohy z pratku. Jdeme, víš? Jdeš pičo kurva. Tešičko, opače máš a řekneš. Stavej ty pičo! Já, dobrý bore. To musel říkat důkaz z matera na to, že jsem... Cožeš? Kunda tupa! Přísahám Bohu, vole! Přišel Bohu, to je takový retard, vole. To vždycky funguje, pustíš volant a něco se stane vždycky. Než to dopadne, dobře. Ne, prosím tě, nepouštěj volant. Nepouštěj volant, ty vole, jebe ti. Teď písku, vole, nepouštěj. To je pořád bizdě, bizdě! To je bacha, to je ostrá zatáčka, ty vole. Ty má... Ďuká moc, za prvý za 7000, za druhý jsem Benji Konarovský, takže jak se říká, Benji Konarovský, ty kundo, do prdele, vole, naste kurva všude, vole, France a to půl, kurva, to nevyšlo o moc líp než minule, teda, abych byl upřímnej. Flashback. France a to půl, kurva, kurva, hovno. Ty kokot. Nechceš mě k tomu pustit, já jenom koukám, jako by je ta prdel vohlá. No tak ne, ale... dobrý. Tak to počkej, tak to ti to jdu vyfotit, stůj. Rukojmí, jsi v pohodě. Vem korářské sem, já jsem po zátku. Vy jste, pane Rukojmi, vy jste Siun Sang. Sang, ano. Také. Smrta! Mám ho! Mám profesionální prsty úplně k jiným věcem, než je píska. No, tak to víme, prstokládek, že? Prstokládek. Tak na škole mi říkali fast fingers, vole, rychlej prst. Koukám na zprávy, že... A jedeš, vole. Tak celá rasa není špatná, kámo. A ta ovladatelnost, kámo. Čum to jak to prostě drží, kámo.
fakt jako... Dobrý, jak to fakt to úplně drží, jo? No. Ještě si štěknu trochu. A slyšíš? Máme hlídacího psa tady. No. To hlídá proti zločincu. Ticho tam. Já si tam pro těme dojdu, počkej. Asi má hlad, ty vole. Může pane Kolesky, aspoň se trošku bokem. Zrušené skončí písnička. Tak to jsme čekali. Jedeme na kino, tak papa. Zdáš prdele. Kluci, takový dotaz vy máte zimáky? To z toho stavu. Nemáme. Nemáme. Jedem na letňáka, chova, to je v píči. Jdeš za parč. Já jsem mám, to jsou ty letňáky, to nejde. My máme letňáky taky, buď klidu. To je v píči, vole.